Posloucháte Bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači, dnes máme 21. listopadu 2022 a já vás vítám u dnešních informací. Podíváme se jak do světa, tak k nám a jdeme na to. První zemí je Kazachstán. Tokájev vyhrál prezidentské volby v Kazachstánu s 81,31% předběžné výsledky státní volební komise, to jsou. A účast v prezidentských volbách činila 69,44%. Evropská unie je pro rozšíření spolupráce se státy Střední Asie, včetně výstavby dopravních koridorů obcházejících Rusko, řekl představitel Unie pro zahraniční věci a bezpečnostní politiku Borrell. Spojené státy poskytly Kyjevu vojenskou pomoc v hodnotě více než 20 miliard dolarů a hodlají v poskytování podpory pokračovat, oznámil šéf Pentagonu. Ve Spojených státech zůstáváme. Elon Musk obnovil na základě hlasování uživatelů účet bývalého amerického prezidenta Donalda Trumpa na Twitteru. Samotný ex-prezident ale prohlásil, že nevidí důvod, proč by se na sociální síť měl vracet. Ale pane prezidente, vždyť budou brzy volby, budete potřebovat Twitter. Zemětřesení o síle 5,6 stupně bylo několik vteřin citelné v indonéském hlavním městě Jakartě, podle odborníku ale nehrozí vlna tsunami. Německo nabídlo Polsku pomoc při zajištění bezpečnosti vzdušného prostoru pomocí stíhaček Eurofighter a systému protivzdušné obrany Patriot, uvedl německý ministr obrany Lambrecht v rozhovoru pro Rheinische Post. Politico předpovědělo obchodní válku mezi Evropskou unií a USA. Publikace píše, že Evropa se vážně připravuje reagovat na to, že 1. ledna vstoupí v platnost americký zákon o snížení inflace. Polské ministerstvo zahraničí potvrdilo, že ruskému ministru zahraničí Lavrovovi nebude umožněna účast na zasedání Rady ministrů zahraničí OBSE, které je plánované v Lodži na 1. až 2. prosince. Slavný americký rapový umělec Kanye West, známý také jako Ye, hodlá kandidovat v amerických prezidentských volbách v roce 2024. Na turecké město Karkemiş na hranici se Sýrií byly vypáleny 4 rakety. Jedna z nich zasáhla školu, na místě jsou zranění, uvádí turecký tisk. Kreml nevede žádné diskuze o druhé vlně mobilizace, uvedl tiskový mluvčí Peskov. A zpátky do Turecka. Turecký prezident Erdogan oznámil, že po leteckém útoku zvažuje provedení pozemní operace v Sýrii a Iráku. Erdogan uvedl, že turecká letecká operace v severním Iráku a Sýrii byla úspěšná a když byl dotázán na pravděpodobnost pozemní vojenské operace v Sýrii, řekl, že Ankara povede konzultace a přijme vhodná opatření. Jak si stojíme u nás v Čechách s cenami elektřiny pro domácnosti v Evropské unii meziročně? A jaká je tady změna? V České republice se zvedly ceny o 61,8%, v Lotyšsku 59,4%, Dánsko
57,3%. Na Slovensku se zvedly o 7,7%, Německu 2,7%, Rakousko 1,5%, Maďarsko minus žádná celá 0,8%, Polsko 3,4%, ale pozor, mají to levnější, tedy minus. Slovinsko minus 16,4%, Nizozemsko minus 53,6%. O to mají nižší cenu za elektřinu. My prostě vedeme. Na to chce dosáhnout přijatelné mírové dohody pro Ukrajinu. Proto je nutné zvýšit vojenskou pomoc Kyjevu, uvedl generální tajemník Stoltenberg. Co také jiného od něj čekat? A teď perlička z Kataru. Budweiser věnuje vítězné zemi všechno pivo vyrobené na mistrovství světa ve fotbale v Kataru. Očekává se také, že společnost zažaluje FIFA kvůli porušení smlouvy. Prodej piva byl zakázán pár dní před začátkem šampionátu. Celkově Budweiser daruje desítky tun piva v hodnotě 75 milionů eur. Evropští obchodníci rychle plní nádrže ruskou naftou před zavedením maximální cenové hranice pro ropné produkty z Ruské federace. Podle agentury Reuters se nakládka do skladovací zóny Amsterdam, Rotterdam, Antwerpy od 1. do 12. listopadu zvýšila na 215 000 barelů denně, což je o 126% více než v říjnu. Země G7 plánují zavést maximální cenový limit pro ropu z Ruské federace 5. prosince a pro ropné produkty 5. února 2023. Vilnius se rozhodl, že Kyjevu nepředá samohybné houfnice Panzerhaubitze 2000, které slouží litevské armádě. Po jednání Rady obrany státu to oznámil ministr obrany republiky Arvidas Anousaskas. Bylo přijato rozhodnutí, že budeme Ukrajině dodávat munici. Do houfnic, řekl. Průzkum United Surveys říká, že 70,3% Poláků si je jisto, že incident s pádem ukrajinské rakety v Polsku neovlivní vztahy mezi oběma zeměmi. 19,4% připustilo, že by se vztahy mohly zhoršit. 1,2%, že je rozhodně zhorší. A teď naskok do Maďarska. Plánované výstavbě dvou nových bloků jaderné elektrárny Pax do roku 2030 mohou zabránit pouze vnější faktory, jako jsou překážky ze strany evropských orgánů, řekl novinářů maďarský ministr zahraničí Peter Sciarto. Říká, náš plán a cíl spočívá v tom, aby byly do roku 2030 hotové dva nové bloky. Překážkou mohou být prakticky pouze vnější faktory. Zatím se nám daří vyhýbat se sankcím. Při projednávání všech 8 balíčků jsme dali jasně najevo, že jaderná energetika nesmí být částí sankčního balíčku. A uspěli jsme. Evropská unie neuvalila sankce proti jaderné spolupráci s Ruskem. Zdá se však, že existují země, které chtějí být ještě bruselštější než Brusel samotný a jsou přehnaně snaživé, řekl Sciarto. Ano, to známe. Podíváme se do Srbska. Srbská armáda je připravena chránit Srby v Kosovu a Metochii, pokud prezident Vučić vydá takový rozkaz, řekl ministr obrany Miloš Vučević. A teď se podíváme na následky indonéského zemětřesení na ostrově Java. Počet obětí dosáhl 162, píší místní média. Prezidentka Moldavska Sandová požádala Západ o pomoc. Obyvatelé země čeká v zimě energetický šok. Lidé nebudou schopni platit účty.
Vyjádření Zacharovové, Západ je v podstatě spolupachatelem kyjevských zločinů, řekla mluvčí ruského ministerstva zahraničí, když reagovala na ostřelování záporožské jaderné elektrárny. Situace v záporožské jaderné elektrárně podle ní balancovala na kritické linii, za níž mohla následovat katastrofa. A v další zprávě se vrátíme na Ukrajinu. Ukrajina hodlá zvýšit poplatky za tranzit ruské ropy přes ropovod Družba, píše agentura Bloomberg s odvoláním na dopis společnosti Uktrans Nafta, společnosti Transneft. V dopisu se uvádí, že tarif za přepravu ropy do Maďarska a na Slovensko se od 1. ledna 2023 zvýší na 13,60 euro za tunu. Důvodem zvýšení tarifu je výrazný nedostatek elektřiny a její zdražení v důsledku útoků na infrastrukturu a také zvýšení nákladů na ochranu objektů a bezpečnou organizaci práce. A ještě na zprávu z New York Times. Záběry popravy ruských válečných zajatců potvrzují nacistickou povahu kyjevských úřadů, uvádí se v názvu výzvy státní dumy Ruské federace. Duma vyzývá parlamenty světa, aby pomohly postavit před soud osoby odpovědné za popravu ruských válečných zajatců na Ukrajině. Vážení posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv ze studia Kladno. Se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, mějte se moc fajn a brzy naslyšenou.